Bystrého člověka potřebujeme, přirozeně nadaného a zkušeného, jenž by postihoval co krajané jeho a ti, jimiž řečí svou nějaké přesvědčení v štípiti chce, myslí a cítí, míní a žádají. Musí rozumět i povaze každého pohlaví, věku a stavu a zkoumat i smýšlení a náladu těch, u nichž nějaké jednání míti bude nebo míti si usmyslí ale knihy filozofické si ponechá pro odpočinek a volnou chvíli v takovémto tuskulánu, aby si, kdyby mu někdy mluvit bylo o spravedlnosti a poctivosti, nemusel vypůjčovat i od Platóna. Ten, když uznal za potřebu o tom psáti, vymyslil si zcela nový knižní stát. Poznámka překladatele Knižní stát to jest existující jen na papíře, obraznosti, jinak naprosto vzdálený od možné skutečnosti, protože takové spravedlnosti, jakou líčí Platón, nikde na světě není, leč v ideále. Míněn jest Platónův spis Politéja Heperi Dikajů. Až tak se lišilo to, co myslil, že se o spravedlnosti pověděti má od skutečného života a povahy státu. Kdyby to schválení došlo v životě národním a státním, kdo by býval dovolil tobě, muži přece slovutnému a vznešenému a hlavě obce, abys u velikého zhromáždění spoluobčanů pronesl ona slova, která si pronesl. Vytrhněte nás z vytrhněte z jícnu těch, jichž krutost se nasytiti nedá, než krví naší nedejte nám otročiti nikomu, leda vám všem pospolu jimž přisluhovati nejen můžeme, ale i máme. Poznámka překladatele Uvedená slova pronesl Krasus v řeči za návrh servíliův pro lége servília. Jimž se navrhovalo, aby se přísežní soudy jestcům odňali a senátorům vrátili. Návrh dal tribun Gaius Servilius Glaucia roku 106. Pomlčím o takzvaných bědách, v nich se dle mínění stojíků muž statný odstnouti nemůže. Pomlčím i o takzvaném jícnu, z něhož si přeješ býti vytržen, aby nespravedlivým soudem krev tvá vystřebána nebyla, což se prý mudrci přihoditi nemůže. Ty však si se odvážil říci o Nejen o sobě, nýbrž i o veškerém senátě, jehož si tehdy přizastával. Můžeš-li krasec otročiti dle učení těch, jichž zásady v obor řečníkova úkolu zahrnuješ? Když jest přece povolání řečnické vždy a samo samojediné svobodno. A byť i tělo zajato bylo zbraní a pouty spjato, přece samostatnost svou a neskrácenou vůli ve všem má podržeti. Co se týče přídavku, že Senát národu sloužití nejen může, ale i má, který by to filozof tak změkčilý, tak mdlý, tak vyžilý, všecko rozkoší a bolestí tělesnou odměřující, zapravé mohl uznati, že má národu otročiti senát, jemuž národ sám pravomoc jej říditi a vést ti jako uzdu nějakou do rukou vložil? Tudíž o tom, ačkoliv si to dle mého mínění znamenitě pověděl Publius Rucilius Rufus, poznámka překladatele, Publius Rutilius Rufus, žák filozofa Panaetia, i sa legátem příbuzného svého Quinta Mucia Sévoli Pontifica v provincii Ázii postavil se na odpor řádění vyděračných jezdců, publikánů. Poznámka rétora Publikáni byli římští jezdci, tedy šlechtici, kteří si v provinciích pronajali právo vybírat daně. Jejich řádění v římských provinciích v období republiky bylo přímo pověstné. Za to, že se postavil publikánům, byl pak v Římě obžalován sám pro vidírání. Ačkoliv byla nevinnost muže Spravedlivého vůbec známa a bezpráví bylo až příliš křiklavé, byl přece odsouzen i odešel do vyhnanství navždy. Mravní úpadek Říma byl tím hrůzně odhalen. Publius Rutilius Rufus, učenec a přítel filozofie říkával, že to bylo řečeno nejen nevhodně, nýbrž i potupně a hanebně. Když muž Servia Galbu, o němž říkal, že mu je člověkem ctné paměti, velmi přísně káral, že při vyšetřování, které Lucius Scribonius proti němu vedl, soucitu národa se dovolával, když Marcus Cato, mohutný a ostrý Galbův protivník, nelítostně a prudce k národu římskému řečnil, kterouž to řeč v prvopočátcích svých dle obsahu sám podal. Vytýkal tedy Rucilius Galbovi, že malého Quinta, sirotka po příbuzném svém Gáju Sulpíciu Galovi, sám skoro na ramena si vyzdvihl, aby vzpomínkou a památkou slavného otce národ k pláči pohnul. A že dva své synky malé národu do ochrany poručil a řekl, jako by před bitvou bez formálního pořízení a zápisu závěť vzdělával, že sirotkům těm za poručníka ustanovuje národ římský. A tak, ačkoliv prý Galba hněvem a nemilostí národa tehdy velmi v úzkých byl, tímto tklivým výlevem prý se zachránil. O tom čtu rovněž u Katona napsáno. Kdyby si nebyl pomohl dítkami a pláčem, že by býval jistě odsouzen. To Rutilius velmi haněl a tvrdil, že nežli takové ponížení, raději měl voliti vyhnanství a nebo smrt. A tak nejenom mluvil, nýbrž i jednal a smýšlel. Neboť ačkoliv byl muž ten poznámka překladatele, muž ten rozuměj Rutilius Rufus ač byl nevinen a prozlost nepřátel v úzkých, nepovolal si na pomoc výtečných řečníků Krasa ani Antonia, kteří byli tehdy konzuly. Nýbrž sám se hájil a to prostě a věcně, bez cituplných efektů. Než by se byl ponížil k prozbám, raději volil jako Sokrates odsouzení. Muž ten, jak víte, vzorem poctivosti a ačkoliv nebylo nad něj člověka v obci bezúhonějšího ani mravně ryzejšího, nejen se k prozbám soudcům schýlit nechtěl, nýbrž ani dovoliti, aby se hájení jeho dálo řečí uměleji vyzdobenou a svobodněji rozvinutou, než se to snášelo s přísnou jednoduchostí pravdy. Malou úlohu ponechal zde Kotovi, Jinochu velmi výmluvnému a sestřenci svému. Z jisté části hájil tu při také Quintus Mucius po způsobu svém, beze všech příkras, prostě a jadrně. Kdyby zbýval ty krase, tenkrát řečnil, Jenž si před chvílí vykládal, že si řečník z filozofických pojednání pomocnou zásobu má bráti, a kdybys byl nesměl za Publia Rutilia mluviti po způsobu filozofickém nýbrž po svém vlastním. Poznámka překladatele. Po svém vlastním. Rutilius háje se filozofickým způsobem prostou pravdou rozumovou neprospěl. Krasus... Byl by tím způsobem také nic nesvedl, ačkoliv praví, že si má řečník bráti prostředky z filozofie. Ale kdyby byl mluvil bez filozofie a celou silou svého umění jímavého a úchvatného, byl by jestce, kteří byli zároveň soudci tak dojal, že by byli na svou pomstu a zlost zapomněli. Umění jest více než filozofie. Tedy nýbrž po svém vlastním, nechť by bývali oni lidé, jakožto byli občané skázonostní a trestuhodní, sebezločinější řečnická síla tvá by byla všecku jejich drzost z nitra srdcí vyrvala. A tak ztracen jest muž takový, ana se převedla tak, jak by se jednalo o záležitosti v tom Platónově vymyšleném státě. Žádný obhájce nezalkal. Žádný nepozdvihl hlasu, nikomu nebylo žel, nikdo neprojevil nářku, nikdo k obci o pomoc nezavolal, nikdo nepronesl prozby. A zkrátka nikdo na tom soudě ani nezadupal, snad aby se to stojkům nedoneslo. Říman ten a konzulár si vedl po vzoru starého Sokrata, jenž, ač byl ze všech nejmoudřejší a života mravně bez bezúhoného, tak se na soudě hrdelním sám hájil, že se nejevil ani pokorným prosebníkem, ani obžalovaným, nýbrž soudců mistrem a pánem. Ba, když mu velevýmluvný řečník Lísiás napsanou obranu přinesl, aby se jí chceli naučil a na soudě se jí hájil, schutí si ji přečetl a řekl, že je dobře napsaná. Avšak pravil jako bych nepoužil sikionských střevíců, kdybys mi nějaké přinesl. Nechť by se lépe se hodili a přiléhali, poněvadž by neslušeli muži, tak prý se mu ta obrana zdá být výmluvnou a řečnickou, nikoli však statečnou a mužnou tudíž odsouzen byl i on a to nejen při prvním hlasování, když soudcové toliko na tom se usnášeli, jeli vinen či není, nýbrž i při druhém, jež dle zákonů vykonati byli povinni. V Aténách se totiž, když bylo uznáno na vinu a nešlo o úmyslnou vraždu, dál jakýsi odhad trestu. Když se výpověď soudcům oznámila, Tázáno žalovaného, jaký výměr trestu myslí, že nejvýš zasloužil. Když byl takto Sokrates otázán, odpověděl, že zasloužil, aby byl nejznamenitějšími poctami a odměnami vyznamenán, a aby se mu živobytí každodenně v Prytaneu na obecní útraty poskytovalo, což se u řeků za největší poctu pokládá. Odpovědí tou se soudcové tak roznítili, že člověka naprosto nevinného na smrt odsoudili. Kdyby byl býval sproštěn, a toho bych si na mou věru, ačkoliv se nás to netýče, aspoň pro velikost jeho ducha přál, pak by to teprve s těmito filozofy nebylo lze vydržeti, kteří i teď, když muž ten odsouzen jest pro žádnou jinou vinu než pro neumělost v řeči, Přece tvrdí, že se od nich pravidla řečnická mají bráti. Já se s nimi nechci přijít o to, co je lepší a pravější, zda filozofie a umění řečnické. Toliko pravím, že jiného něco jest onano než toto a že toto bez oné může být i dokonalé. Co se týká toho, že si k právu občanskému takovou lásku projevil krase, nahlížím, proč si to učinil. Pozoroval jsem to už při tvém výkladě. Především si přilnul k Sévolovi, jejíž mi všichni zcela po zásluze pro výbornou, lásky hodnou povahu musíme milovati. Vida, jak má věda jeho řečnickou formu chudou a nešlechtěnou, bohatstvím svého slova si ji obdařil a vystrojil. Pak, že si na ně více práce a námahy vynaložil, to si učinil zbázně, že ti, když ti byl doma v snažení tom, jak nabadatelem a mistrem, všecka práce výjde na marnost, jestliže to umění a vědu řečnicky nezvelebíš. Avšak já ani s touto vědou příti se nechci. Nechci jest tak znamenitá, jaký ti chceš. Vždyť bezesporu jest veliká a obsáhlá. K potřebám mnohých lidí se vztahuje. U veliké úctě vždy byla a velmi slovutní mužové ji dodnes vynikající péči věnují. Avšak jen aby z krase chtěje vědu práva občanského nebývalou a nevlastní příkrasou zušlechtiti, nepřipravil a neobral ji také o její vlastní uznanou a obyčejnou. Neboť kdyby stvrdil, že kdo je práva znalec, ten je řečníkem, a opět, kdo je řečníkem, ten, že je také znalcem práva, stanovil bys dvě přeslavné uměny jako ve spolek rovné a téže vážnosti účastné. Avšak ty pravíš, že znalec práva bez této výmluvnosti, o kterou nám jde, obstáti může a přemnozí, že obstáli. O řečníku však pravíš, že bez osvojení té vědy obstáti nemůže. Není ti tedy znalec práva sám o sobě ničím, než jakýmsi právometem, obezřelým a bystrým soudním provolávačem, odříkávačem vzorců a slovíčkářem. Poněvadž však řečník na soudech často používá pomoci práva, tudíž si z této právnické vědy udělal jen jakousi malou služku a družku řečnického umění že si se podívil nestoudnosti těch obhájců, kteří provozují veliké, ač neznají ani malé, a odvažují se na soudech jednati o nejtěžších kusech občanského práva, ač jich neznají a nikdy se jim neučili. To obojí se dá lehce a snadno ospravedlniti. Jako se totiž není co diviti, když ten, kdo neví ani, kterými slovy se smlouva manželská uzavírá, dovede zastávat ženu, která takovou smlouvu uzavřela, tak jeli li dovednost říditi loď malou i velkou stejná, nelze říci, že by ten, kdo neví, jakými slovy se má státi vybídnutí k dělení o dědictví, proto už nemohl vést ti při o dědičné podíly. Poznámka překladatele je pravda, co pravil Krasus, že kdo neumí malou loď řídití, nedovede ani velkou, pak by neměl dovést řečník hájití někoho pro smlouvu a podobně, když nezná ani formulí takových smluv. Tomu však je naopak. Řečník může s prospěchem hájití osobu pro učiněnou smlouvu, neboť mu potřebnou formuli strana sama zaopatří. To jsou maličkosti, takzvané parva, pro něž může dobře zastávat i, profiteri, hlavní věc, to jest umění řečnické. Přirovnání krasovo se neosvědčilo. A co si uvedl za příklad velice těžkých stopanských příj na právě založených, která pak z těch příjí byla taková, aby se nebyla dala od výmluvného člověka i práva neznalého zcela slušně vésti. Vždyť ve všech těch příjích, jako hned v Kůriově, kterou si Ondy vedl, a ve sporu Gája Hostýlia Mancína, a při onom chlapci, jenž se narodil z ženy druhé bez výpovědi ženě prvé, byl mezi největšími znalci stran práva tuhý rozpor. Ptám se tedy, co pomohla řečníkovi v těchto přích znalost práva, když měl vyhrátit ten právní znalec, jenž nebyl podporován svou odbornou znalostí nýbrž uměním cizím, Totiž nikoli znalostí práva, nýbrž výmluvností. Já aspoň jsem často slýchal případ tento. Když se Publius Krasus ucházel o edilitu a přitom mu čestný průvod dělal starší léty a již bývalý konzul Servius Galba, jež to krasovu dceru zasnoubil svému synu, přišel prý ke krasovi na poradu jistý Venkovan. Ten, když krasa odvedl stranou a oznámil mu svou záležitost a radu od něho obdržel více pravdivou než přiměřenou té záležitosti, galba, jak ho uviděl zarmouceného, zavolal na něj jménem a vyptal se ho, začím ke krasovi přišel. Když se toho dověděl a viděl, jak je ten člověk rozčilen, vidím, řekl, že ti krasu s radu dal v roztržitosti a zamyšlení. Potom samého krasa za ruku ujal a řekl, Jášku, co ti napadlo dávat ti takovou radu? Tu on směle, jež to byl práva výborně znalý, potvrdil, že věc se opravdu tak má, jak o ní naučení dal a že v tom pochyby býti nemůže. Galba však za rozmanitých a hojných vtipných narážek mnoho podobných příkladů uváděl a mnoho věcí ve jménu spravedlnosti proti právu namítal. A Krasus, ačkoliv náležel mezi výmluvné, ale Galbovi se nerovnal, když Galbovi u vědeckém rozboru postačiti nemohl, k spisům znalců se utekl a uváděl, že co sám tvrdí, Též ve spisech bratra Publia Mucia a v zápiskách Sexta Elia psáno jest. A přece přiznal, že Galbův rozbor uznává za přijatelný a skoro správný. A které přesou takové, že o jejich právní podstatě nemůže být i pochybnosti, ani se vůbec k soudu nedávají či by se někdo ucházel o dědictví na základě závěti, kterou učinil otec dříve, nežli se mu narodil syn? Nikdo, protože se ví, že se pozdějším narozením synovým závěť ruší. Proto v tomto oboru právním soudů není. Lze se tedy řečníku beze vší škody obejíti bez znalosti celého toho oddílu práva nesporného, což jest nepochybně oddíl ze všech největší. A jde-li o právo takové, o něž jest mezi nejlepšími právníky rozpor, není řečníkovi v zájmu strany, jejíž hájení převezme, těžko vyhledati nějakého spolehlivého rádce. A když od něho důvody pádné, jako oštěpy švihem opatřené obdrží, sám je silou řečnických svalů budeme tati. Leč by zbyl, nechť mi tento náš výborný Mucius laskavě promine tu řeč, hájení překůria provedl pomocí spisů sévolových a zásad svého tchána a neuchopil se raději obrany spravedlností a hájení platnosti závětí ve smyslu skutečné vůle zesnulých. Než po mém aspoň mínění nepsem byl častěji tvým posluchačem, velkou většinu soudců si na svou stranu převedl vtipem svým a půvabným humorem a velejemnými vtipy, když si si dobíral sévolu pro přílišnou důvtipnost a náramně se divil jeho bystré hlavě, že se mu podařilo objevit že jest třeba napřed se naroditi, než možno zemříti. A když si mnoho dokladů uváděl ze zákonů, z usnesení senátních a ze života i obecných rozprávek, a to nejen bystře, ale i humorně a vtipně, na důkaz, že kdybychom se tu drželi slov a ne věci, nic by se nedalo vyřídit. I bylo na tom soudě plno veselosti a smíchu. Co ti přitom byl platen výcvik v právě občanském nechápu? Znamenitá síla řečnická, spojená s vtipností svrchovaně zábavnou a půvabnou, to platilo. Mucius sám, obhájce právní vědy otcovi a jaksi zastánce toho dědictví svého po otci, co uvedl v oné při, jisatvým protivníkem takového, aby to vypadalo jako vzaté z oboru práva občanského. Který zákon slovně uvedl? Kterou záhadu neznalcům příliš temnou svou řečí objasnil? Vždyť se celá jeho řeč točila kolem toho, že má psané slovo nejvíce platiti. V tom způsobu se ve škole cvičí všichni chlapci, učíce se, se na takových sporných otázkách zastávat jednou to, co je psáno, po druhé to, co je spravedlivo. A v té sporné záležitosti vojínově, kdyby zbýval obhájcem ať už dědicovým anebo vojínovým, Sotva by myslím se býval utekl k zákonným předpisům hostýliovým místo k vlastní své síle a výmluvnosti řečnické. Teď bys zastává je ku příkladu platnost závěti, tak si vedl, jako by na tom soudě běželo o veškeré dědické právo. A kdybys byl vedl při Vojinovu, otce jeho by zbýval, jak už to umíš, řečí svou z mrtvých zburcoval. Býval bys ho živě před oči postavil. Býval by objal si na svého a s pláčem ho milostí stopánů doporučil. Kameny bys dojista býval všecky přinutil k pláči a nářku, jako by celá ta formule, jak výslovně řekl, ani nestála ve dvanácti deskách, již si vážíš nade všecky knihovny, nýbrž v učitelově školním předpise. A ten tvůj stesk na lenost jinožstva že se této vědě přesnadné především učití nechce. Jak je snadná, nechť uznají ti, kteří honosíce se její znalostí, jako by vědou nejtěžší byla, pišně si vykračují. A pak uznej to i ty sám, jenž tvrdíš, že to věda snadná, ač připouštíš, že vědou dosud vůbec není, nýbrž teprve někdy bude, až se někdo na jiné vědě naučí, aby z ní vědu dovedl udělati. Dále, že prý je tolik zábavná. V tom se ti všichni poděkují za takovou tu rozkoš a rádi se obejdou bez ní. A když už by se měl něčemu naučiti z paměti, každý raději zvolí Pacuviova teukra než Maníliovi zákony o prodeji. Poznámka překladatele, Markus Pacuvius žil mezi lety 219 až 130, slavný římský básník dramatický napodobil řecké tragiky. Nezachováno od něho než drobné zlomky, zvláště u Cicerona. A pak, že máme dle tvého mínění z lásky k vlasti kulturní dějiny svých předků znáti. Nevidíš-li, kterak staré zákony jednak vlastním stářím zašly nebo novými zákony se zrušily? a stran toho, že se lidé občanským právem zdokonalují, jež to se v zákonech ctnostem odměny a neřestem tresty stanoví. Jáť jsem myslíval, že ctnost lidem, ačli se soustavně vštěpovati může, vštěpuje vzděláváním a přesvědčováním, nikoli výhruškami, násilím a strachem. Neboť, jak jest hezké vystříhatí se zla, Takové znamenité pravdy i bez právnického vzdělání věděti můžeme. A co se týče mě samého, že jedině mě přiznáváš schopnost vyhovovat i požadavkům soudního obhájce i bezevší znalosti práva, tu ti krase dávám za odpověď, že jsem se právu občanskému nikdy neučil a že jsem přece té znalosti ani v těch přích, jež jsem před právem zastávatí mohl, nepohřešil. Něco jiného jest zajisté býti mistrem v nějakém oboru vědeckém a něco jiného v praktickém životě a obyčejných lidských stycích nebýti tupým a nevědomcem. Kdo pak z nás ku příkladu může obstarávat ti své statky a dohlížet ti na venkovské hospodářství, ať pro užitek nebo zábavu? A přece není, kdo by žil tak naslepo a bezrozumu, aby vůbec nevěděl, co je setí a žeň, co ořezávání stromů a révy, kdy a jak se to dělá. Jeli tedy třeba prohlédnouti některý statek, nebo něco uložiti správci stran vzdělávání pozemků, nebo naporučiti šafářovi, mám už proto prostudovati spisy Magóna Kartaginského. Poznámka překladatele. Mago-Kartaginský žil mezi léty 550 až 500 před naším letopočtem. Sepsal veliké 28 svazků mající dílo o zemědělství. Bylo to dílo tak slavné, že římané zboží vše Kartaginu jedině to dílo si zachovali, kdežto ostatní ukořistěné knihy rozdali králům africkým. Pak je i přeložili do latiny jako de agricultura. A nebo se můžeme spokojit tímto svým všedním rozumem. Proč by nám tedy také to, co víme z občanského práva, zvláště když se tolik nadřeme při soudech, při službě státní a záležitostech veřejných, postačiti nemohlo aspoň natolik, abychom ve vlasti své nevypadali jako nevědomí cizinci? A když už by nám svěřena byla nějaká přezapletenější to by asi nestálo mnoho obtíží poraditi se ze volou. Však nám ti, o jichž záležitost běží, sami už celou věc s právním znalcem zrale uváženou a rozmyšlenou donesou. Či snad, Jeli spor o věc skutkové povahy, o těžké rozeznání hranic hned na místě nebo o účetní knihy a peněžní poukázky, záležitosti zapletené a často nesnadné, z donucení proskoumati dovedeme, kdežto máme-li studovati zákony nebo rady znalců, měli bychom snad proto, že jsme si od mládí občanského práva málo hleděli, míti starost, že toho nedovedeme. Nic-li tedy není řečníku na prospěch znalost práva občanského? Nutno přiznati, že nějaká znalost jest na prospěch zvláště tomu, čí výmluvnost má být vyzbrojena bohatstvím poznatků. Avšak už toho, co je řečníku nezbytně potřebné, je mnoho a jsou to věci důležité a těžké tak, že bych horlivost jeho nerad rozptyloval na více oborů. Kdo by popíral, že je z řečníkovi při řečnickém pohybu a postoji potřebí půvabných posunků rozciových? Přece by nikdo neradil jinochům na řečnictví se připravujícím, aby se v posuncích tolik nacvičovali jako herci. Co je řečníku tolik potřebno jako hlas? a přece s mou radou žádný řečnického umění chtivý jinoch se výcviku hlasu tolik neoddá, jako u řeků herci tragičtí, kteří po mnohá léta sedíce deklamují a každodenně předtím, než hrají, hlas ležmo znenáhla nenáhla sesilují a zase po v dřepu hlas od nejvyššího tónu až k nejhlubšímu snižují a tím, jak si vyrovnávají. To, kdybychom chtěli dělat i my, naše strany by své soudy dříve prohrály, než bychom paján nebo nomia tolikrát, kolikrát je předepsáno, odříkali. A jestliže nám navíc výk posunkový, jenž jezd řečníkovi velmi na podporu, a hlasový, což samo o sobě výmluvnost nejvíce doporučuje a podpírá, tolik píle vynaložiti nelze, a tolik jen v obojím dosíci můžeme, nakolik nám na poli každodenní činnosti místa zbývá očméně je potřebí zabrati se až i do studia občanského práva. To se dá jednak osvojit i v souhrnu bez vědecké soustavy a pak je tu naproti o něm věcem ten rozdíl, že se hlas a mimika nedá narychlo vzíti a odinut popadnouti, kdežto potřebný kus práva možno pro každou při jak chceš rychle buď uznalců nebo z knih sehnati. Proto mají ti převýmluvní řekové v právních věcech za pomocníky právní znalce, zvané, jak si před chvíli pověděl, pragmatiky, kdežto sami jsou práv zcela neznalí. V té příčině naši vůbec mnohem lépe učinili, že zákony a práva vážností mužů slovutných dali zaštítiti. To by nebyly ani řekové učinití opomněli, totiž vzdělati v právu občanském řečníka samého a nému pragmatika za pomocníka dávati, kdyby to za nezbytné bývali pokládali. Pravíšli, že se stáří před opuštěností zabezpečuje znalostí práva občanského, to snad také platí o velikém bohatství. Avšak naší otázkou není, co nám je užitečno – nýbrž, co jest řečníku nezbytně potřebno. Však i sám Roscius, když už tolik podobenství o řečníku bereme od jediného umělce, říkává, že čím bude starší, tím více se hodlá rytmus pištců vzvolnovati a hlas přispěvu zmírňovati. Jestliže on, ač vázán zcela přesnou mírou taktů a stop, přece něco na pohovu stáří vymýšlí, oč snáze mi tón řeči nejen uvolniti, ale i úplně změniti můžeme. Vždyť to sám krase dobře víš, že je druhů řečnických přednesů mnoho a rozmanitých a sám si to také tuším nejdříve ukázal, když již dávno řečníš hlasem mnohem mírnějším a povlovněji, než bývalo tvým obyčejem. A přece řeč tvá i při té povlovnosti mohutná stejného účinu dobývá jako dřívější všemožné napětí síly. A bylo mnoho řečníků, jako Scipio a Lelius, jež jsme slýchali, kteří cíle vždy dosáhli řečí mírně zvýšenou a nenamáhali nikdy tolik plíce křikem jako Servius Galba. A proto, že to už tak dělati nemůžeš nebo nechceš, si myslíš, že bude dům tvůj, dům muže takového a občana, nebude-li od lidí soudu chtivých navštěvován, ode všech opuštěn. Já aspoň jsem tak dalek té myšlenky, že nejen neuznávám, že by se mělo množství těch, kdož na radu přicházejí pokládati za útočiště stáří, nýbrž, že se jako na přístav nějaký těším na tu opuštěnost, které se bojíš neboť za nejpěknější útočiště stáří pokládám klid. Ostatní pak věci, třeba že jsou dobrou pomůckou, totiž dějiny, státní právo, starožitnosti a zásobu příkladů, vypůjčím si, budeli kdy potřebí, od přítele Konga. Poznámka překladatele Julius Kongus, důkladný znalec starožitností u Římanů. Konga, muže výborného, jenž se v těch věcech výborně vyzná. A nic nebudu míti proti tomu, aby jinoši, jak si je právě k tomu měl, všecko četli, všecko slyšeli, všelikým studiem náležitým a ušlechtilým se obírali. Však tuším, tolik času jistě nazbyt nemají, ať budou-li chtíti udělati a provésti, co jim krase předpisuješ. I tak se mi zdá, že skoro až příliš kruté požadavky ukládáš věku tak mladému, avšak k dosažení žádoucího jim cíle nezbytné. Neboť i ta řečnická cvičení o daných předmětech bez přípravy i pečlivé a dobře rozmýšlené rozpravy i také ten tvůj sloh, o němž si dobře řekl, že je sám vrch a mistr řečnictví, stojí mnoho potu. Pak řeč svou s cizími spisy srovnati a o cizím spise spatra míti výklad buď pro chválu nebo hanu, pro schválení nebo vyvrácení, to značně namáhavé jest jak pro zapamatování, tak nápodobu. Strašný však byl, a bojím se věru, by nepůsobil více odstrašujícím než podněcujícím směrem tvůj požadavek, aby byl každý z nás svého druhu jakýmsi rozciem. A pak tvrzení tvé, že nedochází tolik pochvaly to, co je zdárné, jako se nechutenstvím do paměti vrývá to, co je nepovedené. Na to myslím, že se tak vybíravě nehledí při nás řečnících jako při hercích. Tudíž zhledávám, že my, i když chraptíme, často velmi pozorně poslouchání býváme poutá zajisté předmět sám i sporná otázka, kdežto Ezop, poznámka překladatele, Ezopus byl slavný herec římský jako Roscius. Oba byli přáteli Ciceronovými. Ezop, kdyby trochu zachraptěl, bývá vypískán. Při těch zajisté, od nichž se mimo libost sluchu nic nežádá, uráží již to, jakmile se libost poněkud umenší. U řečníka však je toho mnoho, co poutá. A i když to není všechno svrchovaně dokonalé, ale většinou přece značné, už to, co jest, musí se podivuhodným jeviti. Bude nám tedy, abych se k prvnímu bodu navrátil, řečníkem ten, kdo, jak vymezil Krasus, dovede mluviti způsobem k přesvědčování přiměřeným. Ten však budiš obmezen na to, Čeho potřebuje obyčejný život státní a soudní, s vyloučením ostatních studií, byť znamenitých a slavných. V tom jednom oboru, ať, abych tak řekl, dnem i nocí, pracuje a řídí se příkladem Demosténa aténského, jemuž se bez pochybnosti největší mohutnost řečnická přisuzuje. Ten prý byl tak horlivý a pracovitý, že především vrozené vady pilností a přičinlivostí překonal. A ač byl tak koktavý, že právě toho umění, o něž se snažil první písmě vyslovit, nemohl, cvikem toho dosáhl, že nikdo, jak se uznává, zřetelně ji nemluvil. Poněvadž pak měl poněkud krátký dech, zadržováním dechu přimluvení tolik toho dovedl, že mu na jedno obvětí, jak o tom spis jeho svědčí, dvojí hlasu zdvih a spát připadal. On také, jak se vypravuje, kaménky do úst si vkládal a tak silným hlasem mnoho veršů jedním dechem přednášíval a to nikoli na jednom místě stoje, nýbrž procházeje se. Ano, do příkrého vrchu stoupaje tvým povzbuzujícím slovům kinochům, aby si je k horlivé práci podnítil, já, krase, z té duše přisvědčuji. Stran ostatního však, co si uvedl z rozmanitých a různých věd a umění, ačkoliv si na to všecko sám stačil, myslím, že to s vlastním řečníkovým úkolem a povoláním nesouvisí. Když Antonius domluvil, bylo na Sulpíciovi a Kotovi patrno, že nevědí, čí řeč by se asi více blížila pravdě. A Krasus řekl, děláš nám, Antonie, řečníka jakýmsi robotníkem, i myslím, že smýšlíš jinak a zde jen dokazuješ svou podivuhodnou dovednost všecko vyvraceti, v které tebe nikdo nikdy nepřekonal. Jest sice výcvik v této dovednosti také řečníkům vlastní, ale náleží už k obyčejům filozofů a to hlavně těch, kteří o každém daném předmětě pro i proti velmi výmluvně řečnívají. Já však jsem nemínil, zvláště když mám takové posluchače, že mám podati názor jen o takovém řečníku, jenž se stále na soudních lavicích zdržuje a nic více podati neumí, než čeho pře žádá. Nýbrž, měl jsem na mysli cíl daleko vyšší, když jsem v ten smysl mluvil, že by řečník, zvláště v obci, jakou je naše, ničeho neměl být i neznalý, co řeč vyzbrojuje a zdobí. Ty však, poněvadž si celý úkol řečníků v tak úzce vymezil, tím spíše nám vyložíš, čeho si se dopátral stran řečníkových úkonů a předpisů. To však doufám ponecháme na zítřek, neboť jsme toho dnes už dosti napovídali. Nyní si také sévola, jež do Eliova Tuskulána jíti chce trochu odpočine, nežli vedro pouleví a my sami, jež to čas tolik pokročil, pomysleme na potřeby svého zdraví. Všichni byli srozuměni. Potom řekl sévola. Věru, Raději, kdybych si byl neustanovil, že dnes přijdu do Tuskulána k Eliovi. Poznámka překladatele Jméno Lucia Elia Dali vykladatelé místo rukopisného Lélia proto, že byl tu dobu Lélius již mrtev. Ale byl by se hodil lépe, aby se odchod sévolů v dobře odůvodnil. Rád bych slyšel Antonia. A když postával, prohodil ještě s úsměvem. Nebyloť mi tolik nevhod, že to moje právo občanské tolik poškubal, jako příjemno jeho přiznání, že ho nezná.